Že hrali jsme 5 zápasů v radě, takže ten super si nás začíná viac všímať celé muso a já si myslím, že teraz každý zápas bude o takom něčem. Každý se bude chce na nás vytiahnuť, bude hodně bránit a bude čekat na ty breaky. Takže my... No, Havlík. Zkusil na hození! Gól! Tak konečně! Kropa, který umí střelí hrále! Tomas! Přesnou ranou Klementiči! Dneska ve vůbec do své moci, ale znovu je to jinak a teď už je to gol! Tak konečně! A kdo jiný než ostrostřelec Roman Tomas? Výborně, to je gól!